Začíná pořád s vámi v Praze. Mým dnešním hostem je architekt Ivan Plická. Krásné odpoledne. Dobré odpoledne. Budeme se bavit o české ceně za architekturu. Gala večer bude v Hološovických jatkách 78. 27. listopadu 2017. Jenom pro připomenutí pro posluchače, ten gala večer není přístupný veřejnosti, ale neznamená to, že se o těch výsledcích nedozvíme. Součástí budou i výstavy. Ale napřed mohl byste prozradit, jaká je vůbec základní myšlenka těch cen? Tak myšlenka uspořádat akci Českou cenu za architekturu, to je myšlenka, která je v komoře již nějakou dobu, vlastně nějakou dobu zraje. A dozrála tedy před rokem, když jsme se rozhodli uspořádat první ročník České ceny za architekturu, letos máme tedy druhý. A těch důvodů pro to uspořádání takovéhle ceny je více. A Myslím si, že takový, který mě připadá docela zajímavý a těším se na ten efekt, je, že když budeme třeba schopni za pět, deset let se ohlédnout za tymi ročníky české ceny, tak to byla vlastně taková docela zajímavá inventura stavu české architektury. Takové ohlednutí se za, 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 za tím standardem. Mm -hmm. a, a já si myslím, že už se teď ukazuje, když máme za sebou ještě ne ani dva ročníky, tak se ukazuje, že, ten, že ta úroveň české architektury vůbec není tak špatná, jak si někdy myslíme. A, a že to je vlastně docela zajímavé, zajímavá, zajímavá jako opravdu skutečně inventura. Pardon, taková malá odbočka, proč si někdy myslíme, že ta úroveň je špatná? E... Nebo kdo si to myslí? Já si myslím, že občas se čteme, jak, jak, jsme na tom třeba špatně ve, ve se světem a je to taky trošku sebemrskecký, možná to máme ve zvyku trošku. A možná to je ještě taky důsledek toho, že třeba to srovnání se světem tady před těmi 25-30 lety nebylo tak intenzivní, jako je dneska. Ale jednak ten pohled na ty třeba i, už i přihlášená díla, na tož potom na ta nominovaná, ten výběr poroty a konec konců i to, co nám porota loňská i letošní říkala, tak si myslím, že ten standard není vůbec špatný. A Taky je dobré, a to byl jeden z našich úmyslů, je, abychom vlastně tuhle inventuru a tenhle, tenhle takový jako tu, ten široký vějíc možností, co vlastně česká současná architektura znamená, předložili vlastně široké veřejnosti. A to se děje jednak na výstavách, které už během letošního mm -hmm. roku proběhly, například v Plasích nebo ve Slavonicích, kdy jsme prezentovali ta... Nominovaná díla, a potom hned potom gal večeru, který je 28. listopadu v těch jatkách, tak 28. listopadu je Vernisáž výstavy v galerii Jaroslava Fragnera. A tam bude prezentováno nejen ta nominovaná díla, ale budou tam prezentováni již v té době známí finalisté a jeden vítěz, který z těch finalistů bude porotou vybrán. Respektive on už toho, to v tuhle chvíli samozřejmě porotou vybrán je, ale nikdo neví, kdo to je. A ta výstava, pokud mám dobré informace, potrvá do 10. ledna 2018. Ano. A teď možná krátce, já nevím, jestli posluchači budou mít šanci v kameře vidět jednotlivé návrhy, ale tohle je třeba most v věroměři pak tady máme dřeva, ten by měl být v Líbeznicích a ano. u těch Líbeznic bychom se mohli zastavit. Ty jsou u Prahy, jsou kousek. Jednak jsou u Prahy a jednak si myslím, že jsou jednou z těch obcí nebo měst, které vlastně docela pečují o svůj svou, svou, svou rozvoj a pečují o kvalitní urbanismus, kvalitní architekturu. Takže neúplně náhodou mezi finalisty loňského ročníku byl projekt Tři věže, který právě byl z Líbeznic a mm -hmm. vlastně je docela zajímavé sledovat vlastně, co se v Líbeznicích děje a takže eh, možná docela i logicky bych řekl, se mezi nominovanými eh, díly v letošní ročníku odčtla další stavba z Líbeznic. Takže, dřevák. Dřevák. <laughs> Čím to, že jsou tak dobří? <laughs> eh, tohle vždycky záleží na, eh, vlastně na starostovi a na vedení, ne vedení města nebo obce. A my jsme vlastně strašně rádi, že kromě té eh, dneska už skoro ikonické Litomyšle, Existují vlastně další města, další obce, jako jsou třeba Líbeznice nebo Dolní Břežany nebo další města obce, které zkrátka pečují o veřejné prostranství, pečují o nějaký logický přiměřený rozvoj své obce a Není to Není jim jedno, jak vypadá architektura a jak vypadá architektura, která vlastně určuje Takový jako výraz té a charakter té obce. Možná teď vodní dům, to je taková specialita. To je vlastně jeden z důkazů, že ta jednak ta cena, ale i vlastně. To je ten výběr pro ty, to jsou ty nominovaná díla, že se vlastně neuzavírá vlastně žádné, žádné škatulce nebo neuzavírá se v nějakém úzkém, úzké definici, co to je architektura. Mm -hmm. Čili ta česká cena za architekturu je otevřená vlastně dílům od takových těch klasických, řekněme, co si každý představí pod pojmem architektura. Přes krajinářskou architekturu až po velmi, velmi drobné, drobné realizace pomníků, památníků, mostů a podobně na no, mostku. Takže i tenhle vodní dům je třeba ukázkou toho, že ta architektura může být zajímavá způsobem, který třeba nevždy každý úplně čeká.